sobotu 30. srpna se měl konat předposlední závod Oura Cupu, ale kvůli počasí byl přesunut na neděli. Díky tomu byla menší účast, a to 28 účastníků s celkem 40 modely ve třech kategoriích. Tentokrát na závodech byl i komentátor Alexandr Balachov. A tak si všichni mohli užít komentované jízdy plné euforie z napínavých soubojů. Poslední závod se bude konat 20. srpna. Jezdec. Štěrba. Kubička. Martina. Netušil. Ouda. Provádí velice zajímavé souboje a dostává se na druhou pozici. Momentálně se tam pere s Jirkou Martinkem. Zdeněk Netušil na třetím místě. A zde vidíme i přímý soubor mezi Jirkou Martinkem a Martinem Kubičkou v první pozici. A nakonec jsem si kolává nahoru. Bohužel mohl se potrat. O první momentálně se drží na první pozici. Na druhém místě je Zdeněk Netušil. Teď má žlutomodrý model Renault ve starých barvách. Teď momentálně je na rovince. 3 minuty do konce jízdy. Pořadí po druhé minutě. Martina Netušil, Ouda, Kubička, Štěrba. Pozor! Bohužel v formule Zdeňka Netušila je nejspíš poškozená, ale to čtvrtá první přední křídlem. A to hodně. A nakonec skončí v depu, je to veliká škoda. Je to super, na druhém místě je Martin Kubička, třetí Martinek Jiří. Jirka Martinek se nám propadl, bohužel po sérii chybiček, kdy skončil dvakrát na další dobu mimo trať. A Jirka Ouda svou klinovou jízdou toho využil a momentálně jedna se drží na čele. Jedna minuta do konce jízdy. Pořadí po čtvrté minutě. Ouda, Kubička. Martin Kubička se ani na něj dotahuje. Jirka Ouda nejspíš sejvu zatáček, taktéž se přiblíží. Ale Jiří Ouda si drží svou pozici. Ale 10 sekund do konce, tudíž poslední kolo, pánové. Poslední šance předjet Jirku Oudu, což se nejspíš nepovede, jelikož jezdec Martin Kubička dělá chybičku. Konec. Ouda. Konec. A máme tu konec. Čipy máme všechny nahraný. Máme tohle, který projíždí celý zatáček a najíždí na první rovinku. Ne, za mě závěsou, jako prostý. Na třetí pozici je Karla Molnár na čtvrté, Vlastina Hrbická na páté, Václav Žuka. Na třetí místě je tmavomodrá formula, která bílá křídla. Momentálně najíždí do série zatáček našeho oblíbeného Enka, Klásterci. Druhý Jaroslav Kapras, třetí Zdeněk Netušil, čtvrtý Luboš Čapek a pátá momentálně najíždí do série zatáček bílým tuk-tukem a modrým tělem svého vozu traku. Hned za ním je Jaroslav Kapras, který má modro-bílý model. Máme minutu a 15 sekund do konce druhé kvalifikační rozjížďky. První místo si drží pánové Žujec. Děkuji mnohokrát. Start, jezdec. Beneš, Marek, Vesev. Jirka Beneš momentálně na dráze na první pozici, ale na časomíře je druhý. Mareček Vesecký je na prvním místě. Teď uvidíme, jak se kluci poradí s tímto tlakem. A Jan Draský takto dělá chybu, povede se mu dostat ven. Ano, povedlo. A slyší, neví to ani došlo to nikomu. Dělá práce a vrátíme se zpět na čelo, že to vypadá opět na soubor. Marek se opět dotahuje na Jirku Beneše. Kvalifikačně je před ním.
Takže by se mohl drží na lovku, bude to první místo pro Marečka. Jurka bere udělá, ale chybičku a Mareček se dostal na chvilku před něj. Dělá zámitá série zatáčet od Marečka. Tlačí na Jirku, poprosím Mariana opustit obou jistřiku Mariana mnohokrát. Můžeme vidět krásný souboj, je to finále. Marek jí dělá opět Cibutko, vlíky bolití, ale stále to jeba. Marek se stále drží za Jirkou Benešem, je na něm nalepený. A upevňuje se v první pozici. Mareček se teď ale krásně dostal před Jirku Beneši, úžasná práce. Jirka mu to chtěl vrátit, ale už ho dělá chybičku na rovince, končí právě. A Mareček teďka má jediný úkol, a to je udržet Jirku Beneši za sebou a vyhraje druhou kvalifikační rozdíšku. Martinek Jiří, pátý Jandraský. Jandraský se ale začíná přibližovat Karlovi. Prácí pět desetinek. Bude se muset poradit s Karlem Molnárem, aby se posunul o pozici vejš. Matěj Benda si drží první pozici náskokem jedné vteřinky před Danielem Klejšem. Na třetím místě Karla Molnára, čtvrtý Martinek Jiří. Na času míru máme minutu do konce. Danek Klejšový má vedení. Nesmí teďka za žádnou cenu Matěje Bendu pustit před sebe, nesmí udělat chybičko, podaří po dobu 45 vteřin. A Danek dělá ohromnou chybu při výjezdu. Její Danáky končí v trávě a Matěj Benda se ujímá opět vedení. Poprosím od Zudravského. Janou, lehký, Sinošata, Štěrba. Hradec Krba, šestý Beneš Jiří. Na časomíře se nám Mašata Daniel propadl na poslední pozici. Vypadá to, že Kučil pomalu dojížděj. Hradec Jirka Vesecký si drží svou první pozici nad Radiem Janoukem a Kubou Lehkým. Takže může se nám pořadí trochu prohodilo, je to o 10 minut.